Jaroslave, narovnej se. Díky, mami. Tak co mi k tomu povíš? Jak se tohle nepovedlo, no tak se připravím prostě příště líp a zvládnu to. Máš velmi zkreslené představy o tom, jak svět funguje. A který to je? Ten zelenáč v té mikině. A co ti dva? Nepočkáme, až bude sám? Ne, rána do hlavy nic neskazí. Johnny? Žádný polda, je to čistý. Lahutka. Do 3 minut ať si zpátky auta. 3 minuty. Co budeš teď dělat? To hodláš ztratit rok, než budou další přijímačky? Za ten rok Právnická zlenivíš, fakulta není nebude se jediná, ti můžeme nic přece chtít? zkusit ještě. Jak to mluvíš se svou matkou? Promiň, mami. Za týden nás přijde navštívit tvoje teta. Jak já si řeknu, že můj mladší syn neudělal zkoušky? Ten její výraz. A narovnej se! Slyšel jsi to, Matthew? Žádnej polda, žádnej problém, ne? Hej, Angelo, co kdybychom vzali oba dva? Ale prachy nám dluží jenom jeden. To je pravda. Ty debile, chtěli jsme jednoho, ale teď jsou 3. 3 lidi, 3 peněženky. To je kurva kauf. To je pravda. A nebude lepší si natáhnout, než abychom je jednou zničili? To je pravda. A na druhou stranu, to by odmítl prachy zdarma. Tvá rodina má silnou a úspěšnou tradici. Nechceš přece mrhat svým potenciálem a skončit jako normální omezený člověk, že ne? Ne, mami, to nechci. Mluvíš ty, mě podle hlasu pozná. Já si beru toho ve prostřed. Ty máš toho vlevo. Za pár dní tě čeká turnaj. Je nutné, abys byl opět sám sebou, rozumíš? Masky! Na ten turnaj se přijdou podívat i tví prarodiče. Nechceš přece zklamat i je. Teď! Jsem tvoje matka. Mám tě ráda, proto tě vychovávám k tomu, aby si byl ve všem nejlepší. Teď to tak možná nevnímáš, ale názory lidí se s věkem a zkušenostmi mění. A až budeš jednou rodičem, pochopíš to. No, to jsem teda zvědavý. Dobře, mami. Ach jo, další obětní beránci našich špinavých ulic. Have yourself a merry little Christmas. Zasraná pravačka, nemysli na to, pojď, ještě můžeš, to dáš. Buď chlap do píči, pojď. A pak něco jako, že si myslí, že je lepší než já. Vždyť to říkám. To je ten systém. Skurvený jmének na maso, za který To jsou všichni strašný stříkají. keci. Tady když nemáš školu a vysoký kámoše, tak seš v prdeli. A neuděláš s tím nic. Jak seš jednou chudej, tak chudej zemřeš. A já už nemůžu do píči, to strašně bolí ta noha. Pojď, už jenom kousek, to dáš, to dáš. 17:02, tak ještě jedno. A když ty prachy máš? Když ty prachy máš, tak si koupíš diplom, zaceluješ si lidi, aby pro tebe makali a celý den si honíš péro. Tady, když se dobře narodíš, tak jsi ve vatě a nemusíš ani hnout prdelí. Jsi zbláznil, ne? Já. Máma řekla jasně, pod 16:50. Mně to bylo jen 12 vteřin. Dá mi jasně najevo, že na tebe mám dohlídnout, abys tentokrát nesklamal. Tak se přesně opírat a ještě jednou. Ale brácha, děti, tak to byl můj rekord. Když to tak vezmeš, měl vlastně docela štěstí. Nějaký normální Potřebuju navzájem. chlap No pracuje jo, 8 jenomže hodin když se denně zvednu, tak to a budou musí zase platit daně jak 15. šulin. Jasný, to chápu. No a co my? Co děláme my? Nemá za nima vůbec nic. Jsme na tom dobře. A ti garantuju, že pokud ten turnaj nevyhraješ, tak tě rodiče vydědí a to se spolehni. Máš štěstí, že ti za ty přijímačky nic neudělali. Jo, já si to uvědomuju. Přesně tak.
V České republice zaplatíš na daních pěkný papír a je to úplně k hovnu. Jasný, jo. Ty a brácha, kam jdeš? Budeme tady, dokud to nezabiješ pod 16:50. Počkej, prosím tě, já jsem strašně zakyselený. Kdybych chtěl, tak... Začínám stopovat. Počkej. Za 3, 2, Prdele, to je zase 1. Teď! V pohodě, Matthew? Jo, jenom už mě nebaví poslouchat ty jejich keci. A je mi jedno, jestli je to moje rodina. Blahopřeju, tvá první pubertální deprese. Vole, víš, kolik mi je? Sorry, kámo, to víš, že jsi velký kluk. Hele, Fran... Vůbec. Fran... Ne, jestli to zasraný slovo na 3 slabiky řekneš, tak ti urvu koule. Dobře, hodím zpátečku. OK. Jsou vaši doma? Ne, mají zase noční. Perfektní timing. Vaši nejsou doma a ty jsi v depresi. Mám vizi. Vidím, že se u vás sundáme tak, že nás stění slávy mrsknou hned vedle Charlieho Sheena. Když to říkáš. Jasně, že jo. Jsem totiž chytrý, krásný a vynalézavý. Pošlu ostatním echo. Dobře. Lahutka. Pro tebe, než to začne. A přestaň všechno tak zbytečně hrotit. Když budeš nad věcma zbytečně moc přemýšlet, budeš vždycky zvadlej jak péro tvýho dědy. Koukni na mě, Mete. Já miluju svůj život, kurva moc. Protože jsem ten největší mafičista ever. A to je vlak, který prostě nevykolejíš. Jasně. Jo, a ten shit z minula? Na kopci, jako vždycky. Mám jít já? Chill. Vykupte chlas. Tak a je to tady. Já bych tě nejradši uškrtila, Jaroslave. Měl jsi na něj dohlédnout, neříkala jsem ti to jasně? Trénovali jsme, jak jsme říkala, nic jsme nevynechali. Tak v tom případě mi teda vysvětli, jak je možné, že... Tréninkem jsem to přehnal. Jak prosím? Si myslíš, že bylo rozumný to tak rvát? Jsem přetáhl tělo a pak jsem nezvládl ten poslední. Tak za prvé, zase mi skáčeš do řeči a to se odnaučíš. A za druhé, já jsem tvoje matka, já rozhoduju o tom, co je pro tebe nejlepší a já rozhoduju o tom, co s tebou bude. Rozumíš? Tak rozumíš? Rozumím. Už úplně slyším tu svoji úžasnou sestřičku. Jak se mi za mými zády vysmívá a jak nás pomlouvá. Jak jsme neschopná rodina. A že nedokážeme vychovat pořádného chlapa. Když to dokázal tvůj bratr, proč ty ne? Co je s tebou špatně? V čem jsi horší? Tvá rodina má silnou a úspěšnou tradici. Já jsem tvoje matka, já rozhoduju o tom, co je pro tebe nejlepší a já rozhoduju o tom, co s tebou bude. Už úplně slyším tu svoji úžasnou sestřičku. Co je s tebou špatně? V čem jsi horší? Máš velmi zkreslené představy o tom, já jak rozhoduju svět o tom, funguje. co je pro tebe Tvá rodina nejlepší. má silnou A já a rozhoduju úspěšnou o tom, co s tradici. tebou bude. Za Už týden nás úplně přijde slyším navštívit tu svoji tvoje úžasnou teta. sestřičku. Jak se mi řeknu, za že mými můj zády mladší syn neudělal vysmívá zkoušku. a jak nás Nechceš pomlouvá. přece vyhnat Jak jsme potenciál neschopná a skončit rodina. jako Když to dokázal tvůj omezený bratr, proč člověk, ty že ne? ne? No a jak to nakonec dopadlo? No, nedopadlo, něco mi prasklo v noze, tam, no prostě zadní stehno, já nevím, jak se to jmenuje, a musel jsem to ukončit. To mě mrzí. No a co teď budeš dělat? No určitě se vrátím domů, máma bude zuřit. Máš to s mámou dost nahnutý, co? Ona je to moje máma, ale já nechci o ní mluvit špatně, mám jí rád. Ale? Já vás tím nechci zatěžovat tady svýma problémama. To je v pohodě, klidně mluv dál. Ne, to bych neměl. Sakra chlape, vždyť ty máš koule, ne? Máš na to říct, co jenom chceš? Nebo se tím můžeš dusit dál, bude se to v tobě hromadit a sežere tě to zevnitř a zaživa. Všechny ten sajraj, co se v tobě hromadí pokaždý, když se snažíš ucpat jako papiňák. Chceš, aby tě to zničilo? Ne, nechci. Cítíš sobě tu kurežskou sílu? Za každý nasrání, který potlačíš, to silnější a silnější, tak cítíš to v sobě? Jo! Necháš to v sobě, nebo to vypustíš ven? Ona nikdy nic nedokázala, jenom se našla úspěšného právníka a teď se s tím všude chlubí. Ona pořád si tím něco dokazuje, ona Ona má nějaký mindrák a vylejvá si to na tobě. Jo, pořád chce být jenom lepší než ta její sestřička. Zneužívá tě a to je hnusný, to by žádná matka dělat neměla. Přesně tak, pořád mi vnucuje své vlastní představy, jak musím být ve všem nejlepší, jak musím dodržovat rodinnou tradici, jak ji nesmím udělat ostudu a tak nevím co ještě. A jak ji tak znám, tak mě určitě teďka zase někde pomlouvá. Kamaráde, už se na ní vyser.
To tvůj život, tak ho žij za sebe a ne za ostatní. K čemu ti bude, když všichni okolo budou happy, zatímco se ty budeš drápat ve sračkách? Ale mám právo se rozhodovat sám za sebe. Jo! Já nebudu nástrojem pro boj se jíma komplexama. Jo! No píči, jak já tu krávu nenávidím, vzala mi život. Jo! Ty vole. Dobrý? Wow. Jo, dobrý, jen jsem takovej, Uvolněnej. jo, uvolněnej. Prostě úplně jak na měsíci najednou. Jsou nový možnosti, co? Ty vole. Dobrý? Dobrý, děkuju moc. Hele, buddy, je úplně jedno, jestli seš pravičák, gay, nebo třeba vegan. Jedno je ale jasný. Tvůj život patří tobě a nikomu jinému. A ty nejsi žádný slaboch, se kterým by někdo mohl tak lehce manipulovat. To fakt nejsem. To fakt nejsi. Zrovna dneska máme s kámošema sešlost. Rád bych tě tam představil. Hele, já fakt děkuju moc, ale už je asi čas Hele, vrátit se je nějak. to tvoje rozhodnutí. Jestli chceš jen tak přežívat a trápit se, anebo začít žít a bavit se. Rozhodni se sám, do ničeho tě nenutím. Hele, a nikdy na party nebyl. To byl blbý nápad. Klid, tu vidíš, že se ti tam bude líbit. Sakra. Neboj. Budu celou dobu u tebe, nespustím z tebe oči, ani vychcat tě samotnýho se nenechám. Dobře. Super. Hele, a je to party, jasný? Na party se nikomu nevyká. Já jsem Angelo, s ostatními tě seznámím. Budeš to milovat, věř mi. Járo, dejte. Vážená vysoká šlechto, představuji vám nového člena naší High Society. Přivítejte Járu! Zapamatuj si hlavně tady Johnnyho, Billyho a Meta. Ty zbylý spodiny si vůbec nevšímej. Čau lidi. Já se strašně moc lidí. V pohodě, já a můj kámoš nemáme co pít. Dobrý, tak to se povím. Tak, na našeho přítele Járu, kterého budeme mít všichni rádi a budeme se za něj modlit. Na Járu. To říká někdo Štranzo? Já jsem nikdy alkohol jako nepil. A všichni, Jára, Jára, Jára. Zase Jára? To se nedá. Klid, to se naučíš. Jděte u dalšího panáka. A už nechci. Běž, takže jsi prohrál. Jo, takový jsou pravidla. Blbni to. Takže z bohatý rodiny, jo. Jo, táta trávník. Tak z toho třeba něco kápne. Kde jsi ho vlastně sebral? Náhodou. Hrál jsem si na krtka a on ke mně přiběhl. Ty jsi strašná svině. Ty ale šťastný parchant. A to je dobře. Na mě nekoukej. To zvládneš, mladej. Tak to bychom měli. Tak na co do prdele čekáme?
Co to má sakra znamenat? Na co si tu tady hraješ? Psst, tiše, prosím tě. Kde se soural? Kvůli tebe jsme celou dobu volali policii. Co si to dovoluješ? Kluci, nechte toho oba dva. Hned, Jaroslave. No tak, chlapi, přestaňte. Tohle to ti přijde normální? Celou noc se neozveš, nic o tobě nevíme. A když se konečně uráčíš přijít domů, první, co uděláš, začneš mlátit svého sourozence. Tak dost. Je mi 19 let, jsem chytrý a umím se o sebe postarat sám. Co jsou tohle za pubertální řeči? Řekni mi, kolikrát jsi byl mimo náš dům a mimo náš dohled. Jednou! A bavil jsem se. Mimochodem díky za optání, byl jsem u kámoše. To ale na celé věci nic nemění. Co si myslíš, že nám tím dokážeš? To stačí. Ne! Co jsi vlastně dokázala ty, krom toho, že jsi vzala někoho úspěšnýho, no? Jaroslave. Nic! Jediný smysl tvojí marný existence je, že se snažíš porazit svoji mladší sestřičku. Ani nevím sakra v čem. Nevím, co máš za komplex. Než řekneš něco, čeho budeš litovat. A proč? Teď mám pravdu. To tvůj strach nás tady všechny ničí. Já nejsem žádný slaboch, se kterým můžeš manipulovat. Odcházím z tohle posraného baráku a jdu si žít svůj život, protože patří mně a ne rozhodně tobě. A na vás seru! Tak jako tak musíme nahlásit, že už se našel. Do prdele, moje hlava. Kolik je vůbec hodin? Kouknu se. Kurva, další zabitý den. To mi za to přece nestojí. Chci se svým životem něco udělat. Chci, aby někomu moje existence prospěla. Já se z těchto sraček vydráp. Mám na to. Já vím, že sem nepatřím. Seru na ně. Je mi jedno, jestli na mě moje šance někdy křiká. Já si ji vezmu. Zahrajek, já věděl, že to rozmyslíš. Čau. Na zdraví. Ano, samozřejmě. Tak nashledanou. Prostě jdu po ulici a každý podělaný si mi povědomej. Každý už jsem prostě někdy viděl. Hej, to taky. A to je právě strašně hustý. A co čekáš, když celý život smrdíš na jednom místě? Ty bracha, kde jsi byl? Hej, co ti je, ty máš krámy? Nevidíš? Chudák je smutnej. Nebo se v klidu vyplakat. Já jsem tady tak smutný. Dělám moc špatný antimorální věci. Nemorální debile. Já chci maminku. Mami,
Já chci mlíčko. Tak se kolem sebe podívejte, každý jenom prosereme. Občas někoho zmlátíme, pořád v lihu, pořád pod vlivem, pořád to samý. Co pak tohle vás kurva baví? Já jsem tak svatý a čistý. Ano, já chci dělat dobré skutky, abych se potom dostal do nebíčka. Jděte do prdele. Kam si myslíš, že jdeš? A co si kurva myslíš, že děláš? Víš, jak Angelo bude zuřit, když děláš takovýhle píčoviny? Vždyť se ani nejmenuje Angelo, stejně tak jako ty nejsi Billy a ty Johnny. Hrajte si na gangstery jak chcete, ale mě už to nebaví. Myslíš si, že jsi něco víc, když jsi dal náhodou tu maturu? Myslím, že mám šanci něco dokázat. Nemáš. Pro ně jsi jenom zasraný vandrák. A tahle nálepka ti zůstane až do konce života. Brácho, nejde si zbyteční iluze. Nedospadneš na hubu. To už nech na mě. Díky za starost. S dovolením. Tak to ne v prdeli. Z toho nebude mít Angelo moc velkou radost. Díky, brácho. No probléma. Ale pojď už, dělej, pojď. Dělej. Hej, ty vole, vždyť to je auto naši. To jsou oni? No to já nevím, to se zeptej tady Járy. Vole, o co tady jde, vole? O co tady jde, dělej, řekni. Kámo, klídek, no stres, koukej se a kochej se. Tak, odjistit. Tak, na můj povel. 3, 2, 1. Teď! Ty vole, ty brácho. Tak to je hustý tohle. A i když ještě nemám žádné podobné zkušenosti, jsem dříč a mám motivaci dělat svoji práci, jak je nejlíp to půjde. Dobrý. Vaše zapálení pro věc a váš přístup se mi líbí. O tom žádná. Studijní výsledky sice nemáte nejlepší, ale upřímně, já byl trojkař. A teď? Se nemám špatně. Jasně. Co mi dělá ale trochu vrásky, a bohužel se tomu nevyhneme, je váš záznam v rejstříku trestů. Dobrý? Dobrý? Boldové! Dělej, pojď, dělej. Ale to bylo spíš... Já vím, klukově, nechápu to. Taky jsme jako mladí dělali s klukama kraviny. To je jasný. Fajn. Ale nikdy jsme neměli záznam v rejstříku. Podívejte se, být to na mě, je mi to jedno a neřeším to. Vím, že byste byl skvělý zaměstnanec a rovný chlap, ale naše interní směrnice jsou vůči téhle situaci dost... No prostě mám svázané ruce. Je mi líto. Taková jsou bohužel pravidla. Ani nevíte, jak je mi to líto. To mě mrzí, ale vážně s tím nemůžu nic udělat, i když bych moc rád. Podle mě by to tak být nemělo. Je to nesmyslné pravidlo a přesně vím, jak se cítíte. Ale to víte, jsem tady bohužel malý pán. Jsem unavená a mám pokrk toho čekání. Už je to několik hodin a pořád nikoho nenašli. Zajímalo by mě, kdy nám zavolají. Chtěl bych si promluvit o Járovi.
Posloucháš mě? Po tom dnešku, ty jsme málem umřeli. Ty se chceš bavit o... Mlč a sedni si. Máš pravdu. V jedné chvíli jsem si myslel, že už je konec a první a vlastně jediná věc, co mi v tu dobu prolétla hlavou, byl náš mladší syn. Mrzelo by mě, kdyby jsme se takhle rozloučili a já jsem mu neřekl, co bych jako chtěl a měl a víš, že tě miluju a do ničeho jsem ti nechtěl mluvit, ale teď a tady ti říkám, musíme na něj přestat tlačit, jinak ho vytlačíme úplně. A to nechceš ani ty. Jenomže já jenom chci, aby... Poslouchej. A není žádný pravidlo, ani zákon, že by musel na práva. Půjde si vlastní cestou. Ale co když... Nemusíme se bát. Ten kluk není blbej. Teď je ve věku, kdy ho musíme víc podporovat, než mu něco diktovat. Na to jsme už měli přece 19 let. Není důležitý, aby jsme měli nejlepší dům, nejlepší auto, nejdražší telefony nebo nejlepší děti. Hlavní je, abychom byli šťastní. A jakékoliv porovnávání s kýmkoliv ti v konečném důsledku přinese jenom samá trápení. Ten kluk musí vědět, že ho máme rádi a že jsme na jeho straně. Ano? Takže jmenuji se Matěj Hrubý a o práci ve vaší firmě se zajímám, protože chci získat nějaké zkušenosti. Jsem dříč a mám motivaci. Myslím, že jsem docela rozumnej a schopný se rychle učit. S lidma umím mluvit. Nemám problém mluvit k většímu davu. A také umím řešit nepříjemné situace, například problémové zákazníky a tak dále. Působivé. Je vidět, že o tu práci stojíte. A to je v dnešních dnech něco velmi výjimečného. Děkuji, pane. Mati, bohužel jsem se ale nemohl nevšimnout tohohle. To je ale obrovská škoda. U chlapa jako jste vy, to je mi líto. Zase kurva. Ale na druhou stranu... Vidím, že už to bylo dávno a každý byl jednou mladý. A navíc o trestní rejstřík bychom podle zákona ani neměli vůbec žádat. A my do týmu dříče potřebujeme. Ani nevíte, jak je v dnešní době s rekordně nízkou nezaměstnaností najít někoho, kdo by si té práce vážil. Motivovat lidi k výkonu nebylo nikdy těžší. A pokud budete se zákazníky, i když u služeb říkáme klienti, mluvit jako se mnou, tak vám velmi rád dám šanci, Matěj. Moc děkuju.
Takže už 2 dny, jo. Já jsem mu říkal, že nedělá píčoviny, ale totálně mu hráblo. Víš, co ten kokutek vůbec dělá? Já vůbec nevím. Doma se za tu dobu ukázal jenom jednou, hodil na sebe nějaký fancy hadr a pak už o něm nic nevím. Damn it. Fajn. Teď vyřídíme Járu a pak se postaráme o Meta. Jasný, šéfe. Už ho hodím. Let's go. Nahnal si mi strach, Barry. V tom telefonu si zněl strašně, co se děje. Angelo, hele, celou noc jsem přemýšlel. What? Ne, teď mluvím já. Ale díky za to, co jsi mi na tom kopci předtím řekl a díky za těch pár dní, co jsem s váma byl. Užil jsem si to, bylo to fajn. Našel jsi mě v momentě, kdy jsem to nejvíc potřeboval. Ale teď si se rozhodl. Teď mluvím já! Díky za všechno. Zjistil, že nemáš škole na pořádný život, takže se vrací hezky k mamince. Budeš žít jako podpantoflácký šprt a budeš stříkat z učebnic 24/7. Hele, mě uprdele, jak tomu chci říkat, ale já nejsem žádný slabok, se kterým může někdo manipulovat. Hele, já jdu. Dělejte si, co chcete. Díky, Angelo. Díky, kluci, ale pro mě hra na americký gangstery skončila. Co si asi tak myslíš, že ti na to kurva řeknu? Znáš nás, víš, kde bydlíme, víš, co prodáváme, víš o nás víc, než ti můžu dovolit. Chceš se se mnou rvát? O čem mám tady asi tyhle ty 2? Už to nebude trvat moc dlouho. Čas jít do postýlky. Do píči. Točí se mi hlava. Ježiši Kriste. Do prdele, když bych nikdy nikam neodcházel. Všechno jsem to posral, všechno. Ne, já nechci mu říct, já nechci. Já se bojím strašně. Musí ještě něco být po smrti. Chce se mi spát. Chce se mi strašně spát. Já musím. Sakra, kde to jsem? Co to je? Jsem mrtvej? Co teď bude? Klid, jsi v nemocnici, všechno v pohodě. Našel jsem tě na ulici, už si nevnímal. Máma, to Tví rodiče odešli prý před hoďkou. Klid. Matěj, potkali jsme se pár dní zpátky na párty. Ale chápu, že si mě asi nebudeš pamatovat. Nebo vlastně cokoliv. To jsem viděl jenom na té párty. Jo, potom jsem se vydal někam jinam. To jsi dělal? Hledal jsem si práci. Nemáš ani páru, jak je to s trestním rejstříkem těžký a dlouhý. Ale co? Říkal jsem si, že když to budu zkoušet dál a dál, tak to prostě jednou vyjít musí. A vyšlo. Tak to blahopřeju. Jen aby ti to Angelo nějak nepokazil. To myslíš Františka? Co? Angelo, největší šéf místní spodiny, se jmenuje František Novák. Ne. Nic ho nedokáže naštvat tak, jako když mu řekneš Františku. Tak teda pozor na Františka. Toho se brali spolu s Billem a Johnem, leželi zmláceni na zemi. Nedaleko místa, kde jsem našel tebe. Tvoje práce? Tak trochu. A jak ses k němu vůbec dostal? Utíkal jsem před svojí matkou. Když jsme doma trochu dusno, on se tam prostě nějak objevil. Zkrátka jsem byl... Špatný čas na špatném místě?
Ne, právě naopak. Jako nevěřím na osud, ale díky tomu, že jsem byl nějaký čas mimo domov, tak se to tam trošku urovnalo. A zase těším se, že všechny uvidím, mám z toho fakt dobrý pocit. Bez urážky, ale fakt nerad bych dopadl jak Angela, tvoji sourozenci. Billy a Johnny nejsou moje rodina. Nedávno jsem zjistil, že mě jejich rodiče adoptovali. Neměl bych být Matěj Hrubý, ale Matěj Havlíček. Vážně? Ano, nedělám si srandu. Proč by to tak z málo penězi dělali? Skoro nikdy jsem je neviděl. Byli jsme jim úplně ukradení. Takže kvůli dávkám nebo odečtům zdaní? Asi. Vždycky jsem věděl, že tam nepatřím. Zatím sice nevím, kdo jsou moji skuteční rodiče, ale... Je jedno, jaké prostředí tě vychovává. Některé věci v sobě prostě nezměníš. Bereš to docela sportovně. Tak trápení mi nepomůže. Teď budu mít práci. Ostěhoval jsem se z toho do Pěte a za pár let mě čeká život, na který se teď strašně těším. Nechci, aby mi to nějaké výčitky, za co ani nemůžu, zkazily. Všechno je to jenom o hlavě. Vždycky bylo. A vždycky bude. Pár dní zpátky jsme měli oba pocit, že je všechno napitel. A teď máme nejlepší vyhlídky, co jsme kdy měli. Víš, někdy stačí jenom jeden moment. Může to být šťastná souhra okolností. Může to být jeden rozhovor, jedno rozhodnutí. A nakonec jako z těch největších katastrof můžou zejít ty nejhezčí věci. No a pak to nejlepší na tom všem je vlastně to, že vždycky existuje jeden člověk, na kterého si můžeš spolehnout. A to jsi ty.